je to světlo, které já jsem dobře potřeboval? Kde je to světlo, které já jsem hodně potřeboval? Kolik peněz stojí Dandujašova cigareta, která, jestli kouří, tak nemáš cigo nahodou, abych mohl prodat Václavu Havlovi? Kde pak můžu hrabat, abych dostal se na hit paradu Komenského esa, Komenské eso? Kolik budu platit Housakovi za hrad? Komenské eso, budu platit Václavu Havlovi za hrad. Václavu Havlovi zahrad, nebo Václavu Havlovi zahrad. Komenské eso, budu platit Václavu Havlovi zahrad. Kolikrát to mám důvěřovat, abych dopadl na tom bledě? Proč mám si zahravat ze socialistickou stranu? Komenské eso, kolikrát budu platit Havlovi zahrad? Komenské eso, jak to vypadá asi boz moc bledě? Komenské eso, budu platit Václavu Havlovi zahrad? Komenské eso, jak budu vypadat asi tak bych skončil? Dobrý den lidi, dostal zprávě, mě policajti propustili z vězení Šaušink a musím nejvíce oběsit se asi. Tak to dopadlo. Dobrý den lidi, kde je můj holub, kterého jsem měl v Šaušingu? Asi kolik? Doufám, že najde si kamarády a tak dobře skvěle doplatí. Komenské eso, kolik budu platit Gorbačovovi za hrad? Komenské eso, budu platit Leninovi či Stalinovi za hrad? Komenské eso, proč jsem rád, že si můžu v hudbě hrát?